Myslíš to vážně, ty tupý, zelený, lampasácký debile? Baj Vidlák 8. srpna 2024. S velikým zájmem jsem si poslechl přednášku plukovníka Foltýna, kterou měl spolu s dalšími bojovníky proti dezinformacím ve Slavonicích. Svědectví o této události přinesly Parlamentní listy, takže nemusím nosit sovy do Athén, jen celou přednášku zhrnu slovy Gusta Martina. V bývalé enklávě uměleckého polodizentu vysvětlovali redaktorka týdeníku založeného bývalými disidenty a bývalý velitel vojenské policie, proč by bylo dobře omezit svobodu projevu těm, kdo lživě tvrdí, že se u nás omezuje svoboda projevu. Mě ale zaujalo něco jiného. Doteď totiž všichni ti Klímové a Pojaři říkali, že my, co jsme podlehli dezinformacím, jsme v podstatě chudáčci, kteří nemají tu správnou a eurohodnotnou informaci, protože nekoukáme na českou televizi a místo toho si čteme řetězové maily, které vytváří ruské trolí farmy. Doteď boj proti dezinformacím vypadal jako klasická inkviziční činnost. Běhají nám tu kacířští věrozvěstové, kteří ve svých betlémských kaplích oblbují lidi, kteří by si tak rádi koupili plnomocný odpustek. Je třeba je najít, vypnout jim profily, vyhnat je z kazatelen, případně je zatknout, povláčit bahnem, uvalit na ně kletby či rovnou interdikt, abychom uchránili chudáky důchodce před jejich zhoubným vlivem. Prostě klasika. Sice máme právo na vlastní názor, ale nemáme právo na vlastní fakta. A co jsou správná fakta, to určují ctihodní státní instituce, kterým je třeba věřit, jinak nastane chaos a bordel. Tentokrát poprvé zaznělo ale něco jiného. Poprvé nám ta plukovnická guma i jeho přismrdávačka Ivana Svobodová řekli, že ti, kteří nezdílejí jejich názory, jsou prostě svině a nepřátelé státu. Zaznělo, že těch úplně ztracených je asi 5% obyvatel a těch skoro ztracených je 15%. Poprvé nám plukovník Foltýn řekl, že od těchto lidí je třeba se oddělit, vykopat příkop, udělat karanténu. Jsou to zombíci a je třeba se k ním chovat jako k zombíkům. Tohle už totiž nejsou občané této země. Poprvé zaznělo, že není třeba chudáčky Čecháčky zachránit před Rusákem s narativem, ale je třeba je oddělit. Uvědomuješ si, ty tupý, zelený, lampasácký debile, že kdybys místo slova svině řekl židáci, tak bys svoje vystoupení mohl rovnou přetisknout ve Walkshire Backbuchter? Kdybys místo příkopu mluvil o plotu s ostnatým drátem a místo karantény mluvil o koncentráku, tak by mezi tebou a Himmlerem rázem nebyl vůbec žádný rozdíl. Já jsem ten, na koho přesně sedí tvoje definice zombíka. Já jsem ten, komu říkáš svině. Já jsem ztráta na poli informační války. Já jsem ten, kdo se dívá se sympatiemi do Maďarska a na Slovensko. Já jsem ta kreatura, o které mluvíš. Já jsem ten, co považuje českou televizi za liberální propagandu. Já jsem ten, kdo nevěří institucím. A úplně nejvíc nevěřím právě tobě, Foltýne. Já jsem ten, kolem kterého chceš vykopat příkop a oddělit se od něj. Budiš žalováno světu, že oficiální strategický komunikátor plukovník Foltýn řekl, že pro mě má připravený příkop. Jinými slovy, má pro mě připravený ostnatý drát, protože podle té gumy už nejsem občanem tohoto státu a nemám žádná práva. Protože jsem si dovolil přemýšlet a dojít k jiným závěrům než plukovník a jeho pomahači. Mám asi tak stejná práva jako ti bílí Britové, kteří teď, pozdě, demonstrují proti migraci a jejímu kulturnímu obohacení. Nejsem sám, je nás 5% a dalších 15% čekatelů. Prý to není tak moc. Asi fakt není, protože ta bohorovnost Kartouze a ostatních, že odepíší 20% národa, ta z toho přímo stříkala. Tak co, plukovníku, jakou mám šanci? Řekl jsi mi, že tady nemám místo. V podstatě jsi mi řekl, abych buď odešel, anebo bojoval. Nedáváš mi žádnou jinou možnost. Řekl jsi, že vy liberálové pro mé názory nemáte žádné místo. Vlastně jediné, co jsi neřekl, jak si vlastně představuješ, že s těmi sviněmi naložíte. Ale podle toho, jaký používáš slovník, myslím, že se to nebude moc lišit od Buchenwaldu.
Premiére, vládo, tohle vážně chcete? Tohle je ta strategická komunikace? Tohle jsou ty pozitivní hodnoty? Jaký je rozdíl mezi tím, co říkal Hitler ve 33. a co říká Foltín v roce 2024? Už plánujete konferenci ve Vancy? Už plánujete, kam odsunete ty, kteří jsou pro vaši liberální sluníčkovou, bezemisní a teplou budoucnost ztraceni? Jakou mám jinou možnost, než se vám postavit? Jakou mám jinou možnost, než od vás čekat to nejhorší? Budete tu vaši pozitivní vizi ještě nějak rozšiřovat? Nebo tohle už je všechno? Jakou legitimitu má pro mě stát, jehož oficiální představitel naprosto nepokrytě mluví o tom, jak mě budou oddělovat a omezovat? Proč bych se neměl poučit z historie, že nemá smysl čekat na křišťálovou noc? Že nemá smysl čekat, až si uděláte norimberské zákony? Jakou mám jinou možnost, než považovat tento stát, tuto vládu a Foltýna obzvlášť za nepřítele, který si na mě už chystá koncentrát? Vždyť se tím vůbec netají a dostává se mu za to bouřlivého potlesku. Jakmile to uzákoní, bude mít pomahačů a nosledů, že si bude moci vybírat. V nadpisu jsem použil výraz, který vymyslel sám plukovník Foltýn, aby dokázal, že je tady svoboda slova. Řekl Kartouzovi, ať to o něm řekne, a on o něm řekl, že je tupý, zelený, lampasácký debil. Ale jak řekl Pavel Šik, to nebyla dezinformace. A já se začínám zařazovat na ty příkopy, ze kterých brzy budou ostnaté dráty, a na tu karanténu, ze které pak bude konečné řešení dezolátské otázky. Kvůli takovým Foltýnům, Kartouzům a Ivankám Svobodovým jsou teď Angličané, cizinci ve vlastní zemi a můžete tam zřetelně vidět, jak s nimi bude naloženo, protože oni už ty norimberské zákony udělali. Kvůli tupým, zeleným, lampasáckým debilům ztrácíme svobodu slova a hned za ní i svobodu všeho ostatního. Jen tupý, zelený, lampasácký debil může označit za svině lidi, kteří tu celý život pracovali, platili daně, postavili většinu toho, z čehož dodnes žijeme, jen si dovolili mluvit o míru a mít výhrady k zelenému úderu. Jen tupý, zelený, lampasácký debil může mluvit v souvislosti se svobodou slova o karanténě a spřádat plány na příkopy mezi lidi. Tohle si Klíma ani Pojar nedovolili. Ti nás považovali za pomílené a chtěli nám svým způsobem pomoci. Sice jako Koniášové, ale pomoci. Ale jen tupý, zelený, lampasácký debil nás považuje v souladu s vojenskými poučkami za nepřítele. To je druhá fáze po katoličťování. Když nepomohli jezuité, povolali mušketýry. Tupému, zelenému, lampasáckému debilovi se to vrátí z úroky. Proč? Protože nám nedává jinou možnost. Ode dneška s celou titulaturou. TZLD Otakar Foltýn.